Ahoj, ahoj! Dneska jsem vám vymyslela takový hodně krátký video, který bude o větších projektech za září a říjen. Budou jenom 3, takže se těšte a užijte si to. Takže dál mi napadlo natočit velké projekty za září, říjen. Jo, září, říjen. Takový větší, nejsou nějak převratný. Takže tady včera jsem udělala kaktus, ale a ve čtvrtek si na něj půjdu koupit květináček, protože už na něj nemám květináček. Ten je s růžovýma květama, je hrozně roztomilý. Potom před týdnem jsem dělala takhle kaktusáka. Už tady na malinký spad. Ten je takhle vlastně ze 3 částí, má červený květ. Je taky moc pěkný. Má takovou sukňku, jsem mu udělala. Je takovej zajímavější. No a asi největší projekt, který jsem dělala už asi v září, je tato orchidejka. Takhle, no. Kořínky nahoře. Lupená, normální, všechno. Tady je květ. Květy, jeden je čistě růžový, tenhle je míchaný ještě s bílou, které už mi nestačily skoro ty růžový. Tady jsou pupeny. No a jako ono by to drželo i bez toho by to drželo, ale víte co, k orchidejím prostě patří to podpěrátko, takže takhle a samozřejmě gumička, jakože je to na tom přivázen na té pásce. Normálně tady mám modelářskou zahradnickou hmotu, která se dává do věnců a takhle. A zasypaný to mám takhle rejží. Takže to je moje chlouba tohle. Momentálně. Fakt pěkná je. A já nemůžu mít v pokoji rostliny, takže to je ještě bombastičtější. Nemusí se zalejvat a není na ní pyl, takže fakt bomba. Takže doufám, že se vám tohle krátké video líbilo. A doufám, že vymyslím zase něco takhle krátkého, co by vás mohlo bavit. A ukážu vám něco z mojí sbírky, z gumiček. Takže pa!